S Brusunovým programem vítá od ledna letošního roku město Hradec Králové své nejmladší občánky v divadle Drak. Dramaturgie divadla se rozhodla pro obměnu krátkého vítacího představení, které vydali malí Hradečánci s rodiči od roku 2009, kdy bylo oficiální vítání v krajském městě obnoveno. Vítání občánků nestratilo nic z původní hravosti. Jde jenom o to, že jsme se pokusili vlastně tu podobu trochu osvěžit a zároveň, aby to nebylo jenom jako prostá výměna, prostá změna, tak jsme jako chtěli při zachování té hravosti to udělat trošku malinko důstojnější a hlavně vlastně osobnější. Noví občánci dostávají i nadále stříbrnou pamětní medaili, domovský list a volnou vstupenku do divadla Drak. Netradiční vítání občánku je unikátní i v rámci celé České republiky. Akce je určena všem novorozenatům s trvalým bydlištěm v Hradci Králové, tedy i těm dětem, které se narodily v porodnicích mimo Hradec Králové, ale mají ve městě trvalý pobyt.